tady si dáme panáčka. A auta, jedno bude tady stát, protože to je zelenářský. Popelářský. Bude tady jako u toho baráku. A hasičský, protože je to hasičárna, tak bude tady. A formule, která je závodnická a má někde tady jako hadici, tak tu si tam taky dáme. Jenže mě tady chybí ještě, přitom tam, když jsme to dostali, tak tam byla sekera a tu nemůžu najít vůbec. A teď se dojdeme vše pro dělatíčka. Policejní a jako tady to je jako ovocný a blečný a tady to je všechny druhy ovoce, zeleniny, jabka tam jsou. Hele, no. Teď jsme si udělali takovou díru, protože když někdo bude vystupovat, aby mohl jít takhle, takhle vyjíst, tak jsme to takhle udělali a ten, a tohle auto víte, jak se letí, ten normálně takhle sjede potom. A ne. Tam vzal to čerpadlo má být tady přesně. Ne. To dáda můj brácha předěl, tak to čerpadlo vrátíme a tady dáme ty dveře. Nebo tam ani ty dveře musí být. Tak, to bylo ta zvaný brácha. Ty, no jak to bylo vyhle? Ani až to tam je. Kapitán Amerika. Tak. Tady na těch záběrech je aspoň vidět, že ty hračky jsou odolný. Že se s tím může i mlátit. Já mu je poslušnej brácha. Tak si to můžete funce řadit. Vidíte, co dělá? Když ho někdo nazluví, tak ho začne mlátit. A teď si dojde pro to autíčko. A běž. Nebudu. Myslím, že radši odpočívá, protože to všechno to Nejde mě blbce. Tak, ahoj lidičky.